Je Call of Duty komunita vážně mrtvá? Tak to se dozvíme v tomhletom videu. To, že pár Call of Duty youtuberů skončí, nebo že Flygun netočí tolik Call of Duty, a nebo že tupci typu Gunfight nemají tak velkou sledovanost, jako měli třeba předtím a blablabla, ještě neznamená, že Call of Duty komunita jde do háje, že je v píči, anebo že umřela, jo? Takže podle mě ne, Call of Duty komunita není mrtvá. To bylo hodně rychlý, takže já jsem si minutoval se všechno z tohohle videa a tak dále, mějte se, no, ne, jedeme dál. Do Call of Duty komunity se neřadí jenom ty lidi, co se koukají na videa a kupují si DLCčka hned den vydání a tak i samotný kotko. Do Call of Duty komunity se řadí i ten člověk, který třeba zůstal jenom na Call of Duty 4, hraje jenom Call of Duty 4, nebo hraje dokonce jenom single player samotný Call of Duty 4. I takovýhle člověk je součástí Call of Duty komunity. Do Call of Duty komunity se v podstatě řadí úplně každý, kdo hraje Call of Duty, ať už hraje jenom zombíky, hraje jenom Black Ops 1 nebo 2, hraje jenom single player, je to úplně jedno. Každý hráč Call of Duty se zároveň řadí do Call of Duty komunity. Vítejte, ať už chcete nebo ne, kdokoliv hrál Call of Duty nějak trošku víc v minulosti, anebo bude hrát Black Ops 3, je součástí Call of Duty komunity. Ať už jste si zkoušeli betu, nebo něco takového, jste součástí Call of Duty komunity. Tohle video dělám zároveň kvůli tomu, že za poslední roky význam Call of Duty komunita nabral u youtuberů, u menších youtuberů pochopitelně, spíš ten význam, že prostě kdo se řadí do Call of Duty komunity, tak je zároveň divák youtuberových videí o Call of Duty, kupuje si DLCčka, sleduje streamy, kupuje si nový kotko hned v den vydání a tak dále prostě. A tohle to je právě ta největší blbost. Do Call of Duty komunity se řadí úplně každý a proto jsem taky udělal tohleto video, abych jsem to trošku lidem vysvětlil, že nemusíte se koukat na YouTubeový videa, abyste byli součástí komunity. Nemusíte hrát multiplayer, abyste byli součástí komunity. Prostě takhle. OK, to je všechno z tady toho videa, já moc děkuji, že jste to dokoukali až sem. No, to video je poměrně hodně krátký, takže to zase takový problém nebyl, ale to nevadí. Já se sama uvidím zítra u dalšího videa a zatím čus.